Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Měl jsem dneska vyrážet na příbramskou výstavu, bohužel jsme to museli odpískat, proč to jsem uváděl v předchozím videu. A protože prší a nemůžu natáčet to, co jsem chtěl s nožema, tak jsem si říkal, hele, vyrazíme na zdravotní procházku, projdeme se tady po okolí, tady jsou takový pěkný výhledy, vidím až do Plzně, když je to 45 kilometrů. A vyrazíme na místo, kde chodím s kurzama, kde teda nocujeme se survival kurzem a kde jsem už 2 roky po sobě těžil lipový líko na rozdělávání ohně. A ještě, aby se jako neřeklo, tak tady testuju novou impregnaci na vlnu od festovních věcí, od Tomáše Kabary. S tou vlnou je to problematický a má teď nějakou novou věc, kterou prostě potřebuji otestovat. No a místo toho, abych si vzal něco nepromokavého, tak jsem si právě vzal něco promokavého, protože víte jak, testovat se musí. No a jdeme teda na místečko, uvidíme, jestli to líko ještě bude použitelné, protože já na to natrefil před 2 lety a každou chvíli, když tam jsme, tak si prostě to líko vytěžíme a já vždycky chci mít na ukázkách připraven i ty přírodní materiály. Na traviny teď nepůjdu, protože je vlhko, na ty půjdeme příště, ale na to líko to vlastně je jedno, stejně ho potřebuji nechat dosušit. Takže teď se pejskové pěkně proběhnou, protože jsme tady mezi polema a loukama, dojdeme na místo. Lehce prší a možná uvidíme, jak na tom budeme časově. Sejdeme ještě dolů k potoku podívat se, jak nám tady ten úterák se zvedá nebo nezvedá. Vím, že kolegové v Jeseníkách nebo na Šumpersku a Olomoucku mají problémy s vodou. U nás tady, co vidím, tak zatím to vypadá v pohodě. Prostě to intenzivní asi přišlo v těch Jeseníkách. Nic, hele. Pohodlně se usaďte a jdeme na procházku s vytěžením materiálu na rozdělávání ohně. Budu chvilku povídat a když půjdeme okolo nějaký rostlinky, bylinky, tak si aspoň připomeneme, co to je. Pojďte na to. Pojď ke mně. Tohle je žebříček. Tenhle už je za zenitem, ale když je čas, tak je dobrý sebírat. Tady nám kvete ještě pcháč. To je takový ten bodlák, který ho chmíří, se dá potom použít na rozdělávání ohně. Hned vedle toho je peliněk černobíl, na který musím taky vyrazit, ale až tak za 1,5 měsíce, možná za 2 měsíce. A stvoly, když najdu v dobré kvalitě, že budou rovn a budou dostatečně silný, tak kolem toho centimetru, tak se používají právě na handrail, na rozdělávání ohně třením dřev. Ticho. Tyhle ty mladý šťavnatý snídky jsou super jako koření k nějaký divočině, k nějakému masu. No a tady máme vratič. U nás už je hnusný, ale tady jak to sekali, tak zase vyrazil novej. Strašně aromatická bylina, rostlina. A když ji rozemnete a použijete, někde přivážete na sobě, tak to máte jako repelent. Na některý druh hmyzu to funguje. No a ukončím to tady taky znova po druhý nebo po třetí už kvetoucí třezalkou tečkovanou. Tady jsou starší, tohle to někdo posekal, takže to se vyrazilo. A tamhle, když se mrknu, tak vidím třezalku, tamhle vidím vratič, tam vidím pcháč, tam vidím všechno možné, vidím tam peliněk černobíl, prostě se to tady na té louce neustále opakuje. Tak jdem dál. Jenny, co tam máš? Myšku? No, to víš, tady jich bude. No, tamhle někde je Gutstein, tamhle někde bydlíme, tam za tím lesem, a tamhle prosvítává Pernarec a střecha pivovaru v Krukanicích, tamhle byla rota protiletadlové obrany, dole pod trpístama sovký pěkný serpentiny, a tadyhle jsou trpísty, tohle to jsou svinomazy
a tam vzadu je Lomnička, Rpušice, tam je letiště, tam jsem skákal před 20 lety. 30 lety, ty vole, no, 30. To není vidět, protože je oblačno, ale z tohohle místa je vidět Plzeň, respektive je vidět komín v teplárně na Doubravce, je vidět Radyně, což je zřícení na hradu za Plzní u starého Plzence, a je tam vidět Krkavec, což je rozhledna nad Plzní, a jsou tam vidět na Vinicích nebo spíš na Silvánu sem tam nějaký paneláky. Když je dobrá viditelnost, tak vidím až do Plzně. Jsem se vrátil pro tu kameru. Jsem tam dal blbě termosku, tak mi tam bouchá. Tak sorry. Pojď. Jsi šikovný. Jsou tam myšky? Najdi myšku. Najdi myšku. Ne, pojď ne. Teď nás tady překvapila srnka. Vyběhla z tady toho ksoví. Radši jsem si je vzal na vodítko. Asi jim bude chvilku trvat, než si zvyknou, že jsou dva na jednom provazu. Tady jsou pěkné třešně. Dřív tady asi bývala alej, nebo spíš cesta, protože teď je vpravo, ale byla a zřejmě víc vlevo a vede to až fakt do údolíčka. Jsou tam ještě zbytky ovocných stromů. Tady na šípku můžete najít takovýhle hálky. Tam jsou teď malinký červíci, ale někdy v tom únoru, březnu už budou třeba centimetr velký. A dá se z jedné hálky, když budete šikovní a nevypadají vám, 30-40 červíků, to říkám podle velikosti, se sbírat. A máte protein, který chutná po šípku. Teď z hlavy si nevykouzlím jméno toho můry, nebo mušky můry, která to způsobuje. Ale mám na to natočený nějaký special k šípku, takže jděte k šípku, jděte na YouTube a podívejte se na šípek a tam to pěkně popisuju. Je to jenom na některých místech, tady jdeme už možná 200 nebo 300 metrů kolem šípkových keřů a našel jsem teprve dva keře, kde ty hálky jsou, a ty hálky se ještě dají, pokud je chcete jako tinkturu si z nich vyrobit, protože tím vyluhováním toho tý hálky a těch červíků dostanete do toho, do té tinktury to, co potřebujete. Proles. Jenny, proles. A je dobrý právě to namočit do alkoholu a za pár měsíců budete mít tinkturu. Všechno to popisuju v tom special videu o šípku. Netahej, Jenny. Já vím, že je cítíš, ale fakt ne. Nemůžu tě pustit ani na vteřinu. Stoj. Jo, jsou tam. Počkáme, až odběhnu. A pak budem pokračovat. No, už jsme tady. Tady je ta lípa, která fakt 2-3 roky zpátky padla. A z kořenů obráží. Stoj. Hele, a teď jak to tady ožírá zvěř, tak jsou tady krásné mladé lístky, které se dají sníst. Výborná salátovka, toho každou ukazuju vždycky na jaře. A tady je takový, jak mi to ožírají, tak to postupně dorůstá, takže dobrou chuť. No a tady. Pojď. Je líko. Aha. Nechá se ještě vytěžit. Thank you.
Hele, to je prostě paráda. To je prostě paráda. Tohle potřebuju vytěšit. Super. Já to si pak rozdrtím, roztřepím. A takhle nemusím tahat tu kůru, kterou tady nechám lesu a vemu si jenom to, co mi zajímá. To kuru prostě nechci, on to pak stvrdne, nejde to rozebírat. Takže je super. Já myslím, že příští rok už nebude. Už je taková dost rozpadlá, dost nahnilá. Budu hledat jinde, ale jako mám ještě místa, kde jsem viděl nějaký padlí, kde to vytěžím ještě letos v zimě. Když to potom člověk nasuší, tak to může používat roky. A jako na přivázání už to není, protože se to fakt jako rozpadá. Ale právě tyhle ty vlasy jsou úplně geniální na rozdělávání ohně. To je super. Na hnízdečka, jasně. Stačí. Doma to ještě protřídím a vyvážu. Teďka tady nechci dělat, se mi to pak pomotá, takže lepší to potáhnout takhle domů. Ale zbavil jsem tý kůry a toho, co jako nevyužiju. Už jdeme. A oni tady bambulové by mě sežrali, že máme dlouhou zastávku. Už jdeme. Už se zastavíme tady na březovou kůru a mrkneme, jestli narostla čaga. Huga čaga. Jo, ještě jsem chtěl čaj si dát. Každopádně, jo, vy mi nevidíte. Každopádně, abych se musel vypisovat, když stejně to vypíšu do prvního komentáře, jaký vybavení mám u sebe, tak je to voskovaný batoh Vandrák. A fakt odpovím na nějaké komentáře, které občas jsou. Se nebojíš do toho dávat klacky a nějaký kameny v tom tahám a prostě líko a kůru a tak. Nebojím. Je vyrobený z pevného odolného plátna. Bych musel být fakt blbý, abych to jako roztrhnul. A hlavně, co je na tom jako nejzajímavější, takže ta impregnace tím voskem není jenom z povrchu, ale je to hloubkově naimpregnovan. A tím, že to je hloubkově naimpregnovan, tak i vevnitř se to dá vypláchnout. Prostě když už vidím, že je špatný zevnitř, vemu vlažnou vodu, lehce ji tam naleju, vyleju, vytřu to hadrem a nechám to prostě vyschnout. Buď u kamen nebo na sluníčku, ono to pěkně zatáhne ten vosk a pohoda. To je k tomu batušku. Jinak tady mám teda, jak jsem říkal, batoh Vandrák. Mám tady pilku Silky. Takovou ultralight verzi, která by měla teď na podzim přijít na trh. Hej, teda testu od března je skvělá. Je asi o 100 gramů lehčí, takže si můžete vzít o jeden steak navíc. Mám tady Tetromax termosku litrovou, tu mám rád. Tu ještě kupilka. Nůž Peltonen, ale víceméně jsem ho dneska nepoužil. Tady jsem si občas nadzvednul nějakou tu kůru, ale ono už je to starší, takže už to jde dobře sundat klasicky. Ale možná, že ještě použiju na čagu nebo na březovou kůru, uvidíme.
Mám teda džíny a jako vojenský Kanady, ale košile vlněná z naší dílny a tady prosím Rogue, kožený skládací klobouk, který je vyrobený z klokaní kůže. A tím bych skončil. Už já se neřekl něco rádoby vtipného. Pejskové už jsou natěšen a já si tady napiju čaje a tamhle postoupíme dál k břízám, kde by mohl být březovník, který jsem teď sdělal a potřebuju. Budou tam určitě nějaký padlý stromy, takže si dojdu pro kůru a bude tam čaga, nebo byla tam, když jsme tady byli s dvouma kurzama a lidi si brali a já se chci podívat, o kolik to narostlo, abych měl vůbec představu, jak to. Je to mazec, teď jsme na místě, nej, asi o 50-100 metrů dál, nocujeme s kurzem, survival kurzem a tady, kde jsme, tak chodí strašně zvěře, jsou tady vyšlapan pěšiny. Když se podíváte na ty psy, tak já teďka do toho kecám, ale jinak tady chodí okolo nás 100 metrů, hele, tamhle dole zrovna jdou. Mě nevidí, ale cítí je, protože jde vítr tam odsaď, tak je teprve cítí a já je vidím, nějaký srnečky. Je tady hodně zvěře, je tady přemnožená sika, jako jsou tady 200 kusový stáda a obávám se, že říjnový kurzy budou zajímavý v tom, že se budeme pohybovat v této oblasti, musím zase chemický světla a aby měli všichni čelovku, aby nikdo nechodil potně, aby jsme předešli riziku, že nás tady někdo smáhne. Ježiš, tak tam jsem si ale tím medem osladil. Mám med od kamaráda a ten teda sladí. Teď jsem dostal od jednoho borce, co byl na kurzu, jsem dostal takový návod, fakt jako velmi podrobný návod, jak si udělat domácí medovinu. A protože jsem se ještě nedokopal k vlastním včelám, ale mám kamarády asi 3 nebo 4 včelaře, takže mám medu dost a vlastně nevím, co s ním, takže si budu se pokoušet o medovinu. Jo, začíná pršet, pokročíme. Když člověk sedí, tak někde to je nechráněn a hned zmokne. A když jdete, tak jako když jste dost rychlí, tak můžete proplouvat mezi těma kapkama deště. No, já ne, samozřejmě, já jsem sudovitej, takže já ten dešť pěkně schytám, ale proto mám ten klobouk, aby ty kapky rozrážel. Loki, nemám se snažit o vtipy. No a teď to začalo pěkně. A uvidíme, jak impregnace, jak proběhne test. Zatím to drží. Ještě pořád to drží. Ještě pořád drží. To vypadá, že by mohla být začínající čaga. Když do toho rejpnu, je to teďka ještě černý, ale tady jsou ložiska 2 nebo 3 míst, kde by ta čaga mohla být. A tohle vypadá velmi nadějně. Takže tady asi bude čaga. Jdeme se podívat na ty další břízky. Trošku se rozpršelo zase. Počasí, že by psa nevyhnal. No, pomalu, stoj. Tamhle jsou dolí. Jde slušný šupec. Já se zapnu. A jdeme dál, tamhle jsou nějaký trůbnace, ale my se jdeme podívat na tučaku. Uši čověče, na rukavice a na zimní pondok. Ale vypadla fříza, zlobila se, to by byla suchá a nějaká kůra z toho vytěžit bude, minimálně z toho, co je padlý dole. A my se jdeme udělat, že tam, hele, tamhle vidím čaku. Nekecej, tak blízko, já vím, že byla po kilometru zhruba. Nebo se jenom pletu. Kouka. No! Je to ona. Stoj. Tak tohle je začínající rezaveč šikmý alias čaga sibirská. Když takhle uloupnu, třihle. Popadlo mi to. Když na to takhle koukneš, tak je to nic rezavý. To znamená, tohle je čaga
rezaveček mý. Nechám jí tady, aby dorostla, a pojďme se podívat tam dozadu, že tady asi po kiláku vím, že tam byla. Super, tak už je i tady. No a tady je to taky zbarven do zrzava a tady jsou taky chuchvalečky, tady možná začíná. Takže to je dobrý hlídat, takovýhle místo. Nikdy mi to nesklamalo, většinou je to nějaká prasklina stromu a tam se potom ta zvukazná houba usadí. Už to přichází, za 5 minut je to u nás. Jo, tamhle někde vzadu byla. Krásně prší. Jdem. Jdeš. Tak, tudy. Najdi do mě, jdi. My se nebudeme zdržovat, tady to vypadá divočáky. Hele, synka. Zrneček teda. Nesmíš. Tak, šikovnej. Šikovnej. Tady jsou ty břízy. Pomalu, pomalu. Pomalu. Tady někde jsme jí, ale jsme tady šli v noci. A tady jsou pěkné. Pojď sem nahoru. Tady jsou pěkné. Jako nošovo fousy. A ta čaga, buď jsme jí přišli, anebo už tady prostě není. A vidíš, jednou najdeš, jednou nenajdeš. Tady možná bude začínající. No, uvidíme. Tak se divíme, že máme rozervan v oblečení a psi, že mají rozervan vodítka. Když chodíme takovým, jak se říká po vojensku, mrdem. Nejsou lísky. Stoj, stoj. Ale taky bez oříšku. Pomalu. Pomalu. A sakra. Jde pěština naše. A koukám, že byla katastrofa. Všechno to popadalo dolů. Pomalu, ať mi tam nestrhneš. Hej, pojď. Pomalu. Dobrý nápad, jdi tady do toho. Ale já mám tyhle ty strže rád. Je to jaký pěkný divoký. Pomaličku, pomaličku. Jdi, Loki. Jdi, pomalu. Ty vole, už to klouže. Ale to hodně. Ha? A to tady méně prší. Počkej, pojď. Teď se podíváme na tu strž dolů. Pojď tady do toho mrdu. Pomalu. A tady je ta pěšina. Původní. Tady by tak potok, by to bylo hezký, by to šumělo. Pomalu. No, víš, jak ti to klouže. Pojď spodem. Tak. No a tamhle dole to sejdeme. Myslím si, že prolezu, jo? Počkej, stoj. S tím batohem, vole. Bolavýma zádama. No, dobrý. Pomalu, jen. Dolu, dolu, tady je pěšina. Po pěšině jdi, Loki. Tady ho musíme slézt. A v tom mrdu už se nedá jít. Pomalu, pomalu. Stoj. No, jsme dole z kopce. Tady před náma je jedna ze starých cest, která tady dřív pod hradem vedla z jedné vesnice přes mlýn k druhé vesnici. A tady už tu cestičku můžete vidět. No už se nedá jí projet, ale na chůzi je skvělá. A tady je vidět krásně, jak je to plný lísek. Tady asi kdysi tekl potok, nebo když je hodně, hodně když prší, ale já jsem to ještě tady neviděl, jakože by to bylo takhle zapadan. A teď tady koukám, že
se to hodně vyvrátilo, ale tady je strašně zvěře. Vidíte se, jak oni jsou úplně šílen, protože to cítí. A kdybych neměl psy a nemluvil na kameru a nedělal takový rachot, tak tady určitě lecos uvidíme. Každopádně, tady už minule jsem si všimnul, že nějaký místní bushcraftáci tady mají, ono tady je těch kempíků jako spousty, jo, tady na úteráku. Že už jsme blízko úteráku. A tohle je takový jako dětský, jakože přístřešek, tak nechrání vůbec před ničím, že nahoře zhora jim prší a ani proti větru, ale tak víš jak. No, každopádně jsou tady ty strže a je to tady jako zajímavý, takový divoký. A my teďka se jdeme podívat k jezu pod hrad a půjdeme dál. Někdo mi psal, že by podobné videa mohly být každý den, no. Asi by mě to každý den nebavilo natáčet, neměl bych co ukazovat, co říkat. A nechci, aby to bylo jako pořád stejný. Chci vždycky, i když to bude chodící video, tak chci vždycky říct třeba nějakou zajímavost, nebo ukázat nějakou zajímavost, ukázat věc. No a měním tady ty lokality, vyrážíme po každý jiným směrem a výhoda je, že bydlíme skoro na samotě a tady vlastně jakoukoliv cestou pomalu můžeš vyrazit a teď jsme taky narazili na nějakou starou a ta je ještě používaná, ta ještě vypadá, že by se dala s offroadem projet nebo s traktorem projet a snažím se vždycky ukázat prostě něco nového, aby to nebylo o ničem, jenom chodící, ale abyste se taky dozvěděli něco nového. Jo? Takže občas to vyjde, já jsem teď pár takovýchhle videí natočil a ohlas byl i jako do mailu, jo, to je super, natáčej to, i když je to roztřesen, rozmazan, špatně je mi slyšet, protože vodotěsná kamera a ještě tam kapka padne na ten kryt toho mikrofonu, tak to vlastně nezjistíš, že se ti to rozbilo. Tak teď musím se běhnout tohle, pojď. Nezastavíš se. Ty vole, tady se rozbijem ústa. Taky. No, běžte. Ty vole. Já už jsem. To je bývalý náhon. Tady od jezu. Stoj. Je bývalý náhon tady od jezu. Zhruba 2,5 kilometru dlouhej. Někde je udržovaný, někde je prosekaný, ale voda tam neteče. Tam stavidlo je porušen. A byla tam zřejmě před revolucí funkční vodní elektrárna. Možná, že až po revoluci, nevím, ale vypadá to, že to je nefunkční, voda tam neteče. A celá ta motorárna je taková vybrakovaná. Každopádně teď jdeme po umělém náspu. A tady vlastně vlevo je ten náhon a vpravo je sráz tak 80 metrů, fakt je to uměle jakoby vytvořen takhle v tom svahu a je to vtipný, jak ty naši předci fakt využili každou energii, kterou měli a tady třeba jsou na Konstanty, no Lázeňsku a potom dál, jak je teplá, krásno a tak, jsou tam malinký potučky, kdyby si neřekl vůbec, že z takového potučku může být nějaká energie. A když se podíváš do starých map, anebo do starých knížky, co jsem si pořídil z té oblasti, tak je tam krásně vidět, jak ty naši předci fakt fungovali a dokázali i z malého potučku, kde je v létě pokutníky vody, tak prostě přes tu zimu vytěžit maximum. Tak tamhle jdeme, pojď pomalu, tam jdeme k vodě a teďka vylezeme na ten jez. A tady nad náma zbytek svinomaskýho hrádku, on tam není vidět nic. Je to zarostlý kopřivama, bordelem, ale je tam hezká vyhlídka. Tam jsme teda dneska nedošli, ale že není vidět do dálky, ale jinak tam chodíme. Označkuj si to a jdeme. Teď prvčí. Jdeme dolů a ještě tady řeknu jednu zajímavost. Tohle je kostival. A já jsem to možná na jednom videu říkal, ale já jsem úplně měl místo u Berounky, kam jsem chodil a normálně tam byly slovy dva kostivaly, takže já jsem z něj nikdy nic nedělal, protože jsem k němu neměl nikdy přístup a až teprve, když jsem se nastěhoval sem, tak jsem zjistil, že tady ty
lesní cesty, pangy, ty příkopy, louky, že jsou úplně plný toho kostivalu, takže až zalezou listy, tak budeme těžit kořen a něco určitě z něj vymyslíme, něco natočíme. A říkám, nikdy jsem to nedělal. Teď mě napište do komentu, jestli z kostivalu něco děláte. Hele, tadyhle jsme. Tamhle je jez a ještě je málo vody, fakt jakože málo. A tady, když se podíváte, tak je tady nějaký pramen, nějaký kyselky. Tady těch minerálních je hodně. My máme doma jenom lehce minerální tu vodu, jo? Není to nějak extra. Ale je tam cítit, když si čistíš zuby, tak je tam cítit, nebo když si uděláš kávu. Ha? Pomalu klouže to, jdi loky. Pojďme tudy tam, nepojďme tím mrdem. Lokouši! Jdeme. Pomalu, klouže to. Jinak na boty, když mám čas a vyčistím je, tak použiju kondicionér od Limeru. A až se to vsákne, tak na to většinou dávám impregnaci od cestovních věcí. Funguje dobře, jenom si to musí pohrát s těma botama. A tyhle boty už mají membránu Gore-Texovou jako za Zenitem, takže musím impregnovat. Wow, málo vody. Samé nahoře byl ten hrádek a když je velká voda, tak pak tady je pořádný hukot. Nově, já nevím, kolik může být, 60, 70, 80 let. Tamhle celý je to podebran, odhalilo to ty starý trámy a tady prostě jsou vidět místa, kde opravdu už ten jez dostal zabrat a když se nebude udržovat, tak ho voda rozemele. Podemele? Rozemele. Je vidět trámy, které měly zapouchan do země. Víte, to vypadá nějaký podle těch suků na borovici. Zkusím do toho příště říct znovu, to uvidíme. A tamhle vidět, jak je to vyskládan dřevem a mezi tím narvan kameny i tady na boku pěkně poskládan. Tady celá ta hráz je nějakých třeba 100 metrů a takhle jsou tam ty placáky, jako velký placáky. Tam je metr na metr třeba. Takhle nabouchám do toho srázu. Pomalu, ať neuklouzem. A tady nad náma svíně mastí hrádeš. Jdeš? Se dostáváme na louku, hledej cestu. Tak, šikovný. Počinínko. A tady je sucho, tady by se dalo nocovat. Tak, šikovný. Najdi cestu, vyveď nás. Ano, pojď, tady. Šikovnej, našel cestu, super. Pojď, jen, neboj. A, návleky jsem si nevzal. Ha, ha. Mám mokrý kolínka. Ha, ha. No, měli to na pěkném svahu. Tam takhle po úbočí je cesta, po ní půjdeme nahoru. Úplně suchý místo, ale úplně. A rovný. Sice, když něco poleze zhora, tak to bude v pytli a je tady brodiště divočáku. A teď se na chvilku sedneme. Pojď. Stoj. Tak. A zůstaň. Ten posed tamhle, do střelu. Ale pro možná 3-4 lidi by to tady bylo v pohodě. A tady je úplně sucho. Nefouká tady, jenom vlastně, tady jsou údolí vin. Mám vyzkoušeno, že je tady kosa.
to prostě táhne vlastně a nejde tím druhý. Ale jako nouzovka, dobrý, maximálně by mohly padnout tyhle ty stromy, ale jsme tady v závětří. Takže to by musela být velká blbá náhoda. Aby se něco prostalo. Sedni si, sedni. Sedni si. Tak, škoda. No, hele, jsme venku 2 hodiny, hodinu prší takhle intenzivně a musím říct, že cítím lehce tady pod popruhama, tam prostě to se zmáčkne, hele, to ani Gore-Tex nevydrží, ale jinak celkem dobrý, na těch rukávech lehce cítím z vrchu, ale jak držím psy a kameru, tak prostě mi to tam padá jako přímo na kolmo, když máš ty ruce dole, tak to není takový hrozný, ale jako od boty suchý a od kolem až po kulky jsem mokrej, protože vlastně ty džíny jsou napřed, ale měl jsem je namachan, říkal jsem si, jo, tak ještě s nima půjdu jednu procházku, pak vyhodím do štíny, no, takže teď jdou rovnou do pračky. Už jsou předmáčen, polomáčen. Ježiš, ten je. Něco tam bylo, viď? Pomalu. Pomalu. Jo, tady je oposlenka. Pojď sem. Pojď zpátky. Pojď zpátky. Ano. Běželo to tam, já vím. Je ze spoda. Něco písklo. Běželo. A tady se nám ztratilo. Pojďme nahoru. No a jdeme starou cestou k hrádu. Pomalu. Funím jak pes. No a tady je v šutru vytesaná řezová cesta. Zůstal. Mokro, viď? Pojď ke mně. Šikovný, šikovná. Jdeme, volno. Klepím se, co mokrý. Jdeme. Pojď. Pojď tam, ty čůra. Vyklepat, zastrčit, sebrat kameru. Počká a nadává, že prší. Mici, pojď. No pojď. Pojď nahoru. Já takhle my tady žijem. A jak mám jít jako? Ty pako.
Tak dolů, hop. Ono prší, veď. Ono prší. Já to ještě musím žerinko zpracovat, víš? Když půjdeme domů. To víš? Škáře, hole. Musím takhle rozdělit, ono se to potom líp trhá, to neuschne, nestrdne to do jednoho tvrdýho toho. Má člověk potom jemný líko. Tak kameře už se mnou došla trpělivost. Každopádně myslím si, že slušnou zásobu mám a že se to bude na ukázky hodit. Takže tady mám zavěšenou takovou tu lepší várku, nebo lepší várky, asi 3-4. Tady mám ty horší, tady mám ještě ty horší. No a tamhle mám zbytky úplně nejhorší a něco z toho vytvoříme. Takže to je konec dnešního videa, děkuji za pozornost, tady jsem to musel už dotočit mobilem, protože kamera už ten chládek nedala. No a já se musím zase připravit na zimu a brát sebou alespoň dvě kamery, aby mi to právě takhle nevypeklo. Takže doufám, že se vám video líbilo, že bylo aspoň trošku poučný a příště vyrazíme zase na doplnění nějakých dalších ingrediencí na rozdělávání ohně. Micko? Ty se tam vidíš? A neudržím tě. Spadnem oba dva. Jo, to víš, takhle si sedni, to bude nejlepší. Mňau, no jo.